Dámy a pánové, vítám vás na dnešním vysílání a jsem moc rád, že jsme tady dneska s hostem, s paní Danou Drábovou. Vítám vás. Dobrý večer. Dobrý večer, Spišel. Dobrý večer, Spišel. Vy tady bydlíte, žijete, pokud se nepletu, od narození? No, akorát si maminka odskočila do Prahy, do porodnice, protože benešovská porodnice zrovna v té době nějak nefungovala, ale jinak od narození. A dneska vlastně tu děláte místo starostku, mimo jiné. Dneska už teda až bych řekla nemravnou řádku let. A můžete, tak pojďme se podívat trošku po okolí, že bychom to tady tak prošli. Co na to říkáte? Obejdeme napřed Pišelské náměstí, které prošlo velmi rozsáhlou rekonstrukcí. A které je teda krásné, musím říct. Jsme na něj hodně hrdí, protože si zachovalo přece jenom takovou tu tradiční formu, ale na druhou stranu jsou tady veškeré sítě položené, včetně optických kabelů, včetně tedy kanalizace, vodovodu, plynu, dešťové kanalizace, takže nějakou dobu to bylo jak na bitevním poli, ale výsledek je takový, že jsme rádi, že jsme se do toho pustili. Paní Drábová, taková testovací otázka na vás, jo? Dokážete prstem ukázat, kde je místní rozvodna elektrická? Ježiš, tady jich je. To není jenom jedna, tady je transformátorů. A znáte je, předpokládám. Zhruba, ano. Zhruba. Tady je 2000 obyvatel, nebo plus minus 2000. No, zhruba ten poslední cenzus nám říká 2060. A mě by zajímalo, jak se znáte navzájem tady, jak to funguje komunitně v počtu 2000 lidí? Pišely zažili poměrně rychlý nárůst v posledních, řekněme, 25-30 letech, kdy z nějakých 1100-1200 dostoupal ten počet našich sousedů a sousedek. Pražáci, ne? Se vám tu stěhují? No, jasně, protože Pišely opravdu, zmínili jsme to, mají velmi výhodné dopravní spojení do Prahy, když zrovna tedy nestojí do jednička, což teda bohužel bývá docela často. A je tady krásná krajina a jedno nikdo neumí pořádně vysvětlit, proč z nejčistších ovzduší v okolí Prahy. Aha. Takže už za první republiky se sem s oblibou jezdilo na letní byt právě kvůli tomu, že tady podmínky pro tu letní rekreaci byly a jsou stále vynikající. Konec konců, kdybychom seběhli 2 kilometry, jak jsme usázali. Mm-hmm. No a znáte se tady jako s lidma, se všema třeba? Nebo jako... No to nemohu říct teda. A jste tady zdravila někoho? Předpokládám, že když tady jdete... To byla moje skoro spolužačka z 9letky, která bydlí shodou okolností ve stejné ulici. Jasně, znám tady spoustu lidí, ale na druhou stranu na mě se trochu podepsalo to, že od té doby, co jsem odešla na vysokou školu, ne že bych odtud odešla, ale přece jenom se tady člověk tolik nepohyboval. A vlastně jsem intenzivněji začala tady fungovat až s tím místostarostenstvím a s různými akcemi, které vlastně Pišely. A možná i díky těm náplavám. A náplava není pejorativní, protože jsme teda na ty náplavy měli kliku, musím říct. Valná většina z nich je hodně aktivních a hodně ty Pišely oživila. A špatná náplava je jako člověk, co se nastěhuje a nezajímá ho v okolí nic a... No, to je jeden druh špatné náplavy a druhý typ špatné náplavy je ten, co si myslí, že když se sem přistěhoval, tak život se přizpůsobí jemu a ne on tomu místu, kde, kam se přistěhoval. To znamená tohleto, ač město, tak je to pořád venkovská komunita.
a nebude se tady nikdy stoprocentně člověk cítit jako ve městě a je to dobře. Nebude mít všechno, na co třeba z toho města byl zvyklý. No a co by to jako bylo něco, kdybych nějaký chování, kdyby jsem nerespektoval ten komunitní život? Jako, že bych třeba dělal nějaký party tady velký nebo... A tak party, na to máme vždycky na začátku roku takovou dohodu, která se pak vtělí do vyhlášky, kde je nějak stanoveno, které dny a které akce je takzvaně až do rána. Aha, to je chytrý. To je chytrý. Náš městský úřad, vidíte, že jsem nekecala, že to fakt město. Ano, městský úřad píše, ne? To mimochodem ten znak právě pochází od Hallewaylu. No a vy jako, než se pustíme jako k místostarostce, tak proč místostarostka a ne starostka? To má úplně jednoduchý důvod. Já mám ráda to, co dělám jako profesi. A to je neslučitelné. To znamená, pišely už jsou tak velké a tak náročné na tu správu každodenní, že nemohou mít takzvaného neuvolněného starostu, který by kromě starostování ještě měl své povolání. A tím pádem já jsem si vždycky musela vybrat, a byla to lehká volba, že budu raději dělat starostovi nebo starostce dneska podporu z pozice, dokud mě lidé budou volit neuvolněného místo starosty, ale ten starosta tady už musí být profík. Ale kdybyste kandidoval na starostu, tak vás zvolej, ne? To já nechci být pyšná, protože panská pejcha vždycky směřuje k tomu, že člověk bude potrestán, možná ano, možná ne. A vy jste... My máme výbornou starostku. Já si dokonce myslím, že by už řada lidí, ona teda starostu je první volební období, a myslím si, že už by řada lidí velmi váhala, kdo by byl lepší. No, dobrá, vás nebudu přemluvat. A vy jste... Já v té komunální politice vlastně nevím, jak je to s barvou triček, co se týče stranické příslušnosti. Vy jste za nějakou stranu vlastně? My jsme kandidovali na kandidátce starostů a nezávislých, ale myslím si, že nikdo z té kandidátky není členem. Takže já jsem celoživotně setrvávala u toho, že jsem nebyla a nechci být v žádné politické straně. A nemůže vám to jako škodit trošičku v té politice, třeba v prosazování některých jako věcí nebo tak? Podívejte se, v té malé komunitě a v té správě každodenních věcí, o čemž ta komunální politika je, vám to vůbec neškodí. No. Konec konců, když se podíváte na ty starosty a nezávislé, tak zjistíte, že tam vlastně jejich podporovatelé, nemyslím členové, ale jejich podporovatelé, jsou opravdu z velmi barevného politického spektra. No totiž v té malé komunitě se lidi tak moc nezabývají tím, z jaké strany kdo je, ale co umí rukama a hlavou pro tu komunitu udělat. Takže v komunální politice vůbec. No a co jsou takové jako největší problémy, které vy vlastně tady řešíte? Momentálně největší úkol, který máme, nebudeme skákat, že obejdeme to nahoru. Já bych skočil, ale... Skočíte, tak já skočím taky, no, když vám to nevadí. Víte, já vám jenom tady trošičku očumnu na stěnku. Jsou tam vždycky tebe zajímavé věci. No Brutus je legenda, mimochodem. Jo, tady ten Brutus Rock. A to je jedna z těch akcí, kde teda občas některý ze sousedů nebo některá ze sousedek vznese takové jako pochybnosti o tom, jestli se to mělo povolovat. Je to Brutus prostě. To je asi dost Brutus, já ne, že bych tam kdy byla, ale no tady...
naše chlouba, která nás stála a minulého starostu zejména spoustu běhání, spoustu nervů, spoustu úsilí. Takže ta škola původní byla tak poloviční, řekněme, postavená v roce 1932, takže moje mamka, dej pánbu nebe, tam šla do první třídy. Mimochodem, ta škola se postavila tenkrát za necelý rok. Tohle to je ta stará budova a k ní byla teda přistavená, aby se rozšířila kapacita té školy, budova nová nebo částečně nová, protože ona vlastně korpus té budovy, ale ten byl v podstatě stržen. To byla úplně vlastně nejstarší škola, která v Píšelích byla někdy z začátku 18. století. Takže tohle to je jeden z taky z obrovských úspěchů rekonstrukce školy. A předpokládám, že ona ta práce v té komunální politice je o tom primárně najít na to peníze, ne? No určitě, protože rozpočet Píšel absolutně nedovoluje investici typu škola, rekonstrukce školy za 60 milionů. No a jak se to dělá? Čím to je? Protože škol je prostě potřeba škol, nebo jinak ještě. Města a vesnice, které by chtěly školu, tak těch je prostě hafo. A jak se to v té komunální politice dělá, že zrovna ten váš projekt tak získá, předpokládám, nějakou formu dotace z krajských nebo státních peněz? Tak ta rekonstrukce byla nakonec dotována z programu Ministerstva financí, který reagoval na to, že zejména to Přípraží a Zápraží, to znamená ty noclehárny Prahy, to infrastrukturně nezvládaly. Takže tyhle ty dotace byly trošku cílené na to, aby se pomohlo infrastrukturně právě obcím a městům v okolí Prahy. No a musíte mít dobré partnery na to, aby vám tu žádost zpracovali kvalitně, aby obnášela všechno, co obsahovat má. A potom už je to loterie. A nebo přinést někam obálku, ne? No to nevím a na to se mě neptejte, nikdy jsme to nedělali. Jo, takže tohle to my neumíme v Píšelích. To byl také pokus o vtip. No ale na takovýhle vtipy jsem lákli, jo, teda. Jo? A jako máte nějakou špatnou zkušenost, nebo? No, nemám žádnou zkušenost až na to, že ta státní správa je obecně podezírána z toho, že bez korupce tam skoro nic nejde a není to pravda prostě. Tady se připravuje rozšířená školka. Aha. Takže zase jsme získali dotaci. No a je to teda prostě o tom, že tam musí být někdo, kdo připraví ten projekt. Ten projekt musí být kvalitní a asi ho musí se nějak odargumentovat. No, a prostě to určitě ano. To určitě ano. A je zatím spousta práce, spousta vyjednávání vždycky. Ale základ je kvalitní projekt. Takže by se dalo říct, že prostě pokud někdo žije ve městě, kde se za posledních jako několik deset let nic neopravilo, nic neudělalo a přitom by bylo třeba, tak to znamená, že prostě ta politická reprezentace tam neumí ty projekty udělat kvalitně a neumí si... Neumí si to... zatím jít, nechce si zatím jít, má strach z přílišného rizika, protože ono to se teda kolikrát opravdu potíte od hlavy až k patě, když zjistíte, že z čista jasná vám stát zkrátí daňové příjmy a vy nemáte z čeho platit faktury. A musíte si poradit a musíte to vyjednat a musíte vyjednat splátkový kalendář. A u těch dotací ještě navíc se to milionkrát kontroluje, jestli je to v pořádku. A to ono, já se možná ani nedivím, že na některých těch menších obcích se do toho těm zastupitelstvům ani nechce. Protože to je fakt jednou nohou v průšvihu po celou dobu toho projektu. Vždycky. A jakým průšvihu? Jak se to mám představit?
V průšvihu například takovým, že uděláte formální chybu a budete dlouze se dohadovat se všemi možnými kontrolními orgány, jasně, jestli tu dotaci vrátíte a ještě zaplatíte penále. Jo, takhle. Mhm. A to není nic hezkýho, opravdu. A ten politik nese svoji zodpovědnost za to, že jo? No jasně, no. A jako vlastně píšeli, kdyby měli vracet, ještě abych to nepřivolal pro Krista pána, 40 milionů za tu rekonstrukci, to mimochodem je budova bývalé jednoty, stavěná v akci Z převážně. Aha. A teď, no jasně, teď se rekonstruuje, teda výborná skeletová konstrukce, takže tam se dá naprojektovat kde co a ta školka bude krásná. Chcete tady podívat? Jasně. A paní Drábová, zaregistrovala jste teďka jiný typ projektu, knížku a sdílejte, než to zakážou. No, vyskočilo na mě na Twitteru něco, že něco takového je, ale jinak se tím nezabývám, protože nikdo vám nedá tolik, co vám jakýkoliv politik slíbí před volbami. Já jsem si to pročetl, teda jako, tak jsem to jako na to já bych neměla nervy teda. Tak, řekl jsem si, že v rámci, víte jak, v rámci přípravy na případné rozhovory a tak. No a byla tam, zaujala mě jeden z odstavců, který tam byl, a bylo tam napsáno, že během poslední vlády tak vlastně šlo strašně moc peněz do obcí. A to je pravda. Jo? To je pravda. Úsilím řady lidí, ale i pochopením ministra financí tehdy a posléze premiéra se změnilo rozpočtové určení daní, takže ty obce si ukously z toho přerozdělovaného koláče daní více než v předchozích obdobích. To je pravda. Aha. Ale na druhou stranu zatím, aniž bych chtěla dělat PR starostu, ale byla zatím mravenčí práce, zejména Martina Půty a týmu okolo něj, kteří to vyjednali. Mm-hmm. No a mě teda dával smysl, ono je to asi, nebo vždycky, když jsem si četl o nějaké problematice, třeba o stavebních zákonech a tak dále, tak vždycky mi z toho vycházelo, že v okamžiku, kdy necháte peníze těm obcím a těm samosprávám, tak oni ví nejlíp, co s těma penězma udělat. Takže jakmile to teče do té Prahy a tam se to naakumuluje do nějakého balíku a pak no, se rozhoduje, jasně, kam to půjde. Ono se tomu hezky česky říká subsidiarita. Prostě problém se má řešit tak blízko toho, kde je, jak je rozumně dosažitelný. Hmm. A ta snaha, ale ona je to přirozená snaha vždycky v nějakých cyklech, že ten stát najednou, aby se legitimizoval, tak se snaží řídit úplně všechno, což vede k tomu, že je v tom chaos a neřídí se nic vlastně. Mm-hmm. A to jste mě překvapilo, protože já bych od Andreje Babiše spíš naopak čekal jako centralizaci těchhle z těch věcí. To asi je doprovodný rys, ale tohle to znamená změnu toho rozpočtového určení daní ve prospěch obcí, zejména těch malých, to se fakt podařilo vyjednat. Ono to tedy nezačalo panem Babišem. Ono to začalo už ve chvíli, kdy vlastně to starostenské hnutí bylo v samém stádiu zrodu, a kdy se rozhodl Petr Gazdík, že a samozřejmě ne sám, ale s lidmi okolo něj z toho starostenského prostředí, konec konců náš tehdejší starosta, to bylo někdy v roce 2010, něco takového, také byl jeden z těch 1200 starostů, kteří začali požadovat změnu toho rozpočtového určení daní. Takže on je to dlouhodobý proces, ale na druhou stranu je třeba přiznat, že to rozpočtové určení daní se změnilo už tehdy ve prospěch obcí, ale vláda premiéra Sobotky a premiéra Babiše to ještě vylepšila. Mm-hmm. Ne bez tlaku samozřejmě, ne bez dlouhých vyjednávání, ale to asi je ta politika. Uhum, uhum.
Kam půjdeme teďka? Co teď půjdeme nahoru. Jo, to je ten kopec, o kterém jste mluvila, jo? To ještě není ten kopec. Jestli chcete jít do takového, bych řekla, ne drastického kopce, ale je to, já bych asi funěla hodně. Já bych funěl víc, takže nemusíte mít strach. Ale tohle to bude decentní kopec. Dobrá. Podíváme se do zámeckého parku a pak se rozhodneme, jestli půjdeme na Loretu anebo do hospody. Dobře. Kdyby Pišeli dostali k dispozici, já řeknu třeba 100 milionů, tak za co je teďka věc, kterou potřebujete nejvíc? Za co by se těch 100 milionů utratilo pravděpodobně? Nebo podle vás? No, zaplatili bychom dluhy. Ne, že bychom dluhy neměli, my si na ty takzvané spolufinancování musíme vždycky půjčit. To prostě ten rozpočet to neumožní. Ale poctivě platíme, jsme bonitní zákazník. Ale no, u koho má dluhy obec? Takhle. U státu? Ne. Nás financuje Česká spořitelna. Takže u banky normálně? U banky normálně. Uh-huh. A ty vznikly jako... Tím, že jsme si potřebovali půjčit na ty vlastní zdroje. Jasně. No, protože když máte tu školku, tak dobrý, 40 mega dotace, ale do výšky 80%. Takže, nebo 40 mega rozpočet a dotace do výšky 80%. Mm-hmm. No, takže vy musíte prostě těch 8 dosypat. Mm-hmm. Kopřiva, ne, ostružina. Přijde mi to takový, jakože je to vlastně stát ve státě, jo? Ale jo, že... to... Nebo, já... co chci říct, to je to, že já bych čekal, že se... Tak nemáte dostatek jakoby financí na to, abyste vlastně ten provoz, včetně investic, utáhli z toho rozpočtu, co máte. Takže vlastně musíte chodit za tím státem, aby on vám pomohl. A teďka vlastně říkáte, že ještě ani to nestačí a ta obec si sem tam musí půjčovat vlastně u komerčních subjektů, což mě trošku překvapuje, jakože jsem nevěděl, že to funguje až takhle. Ne? Funguje to takhle a ono to zase jisté rácio v tom je, protože když do toho ta obec musí ty vlastní zdroje ber kde ber dát, tak má větší zájem na tom, aby ten projekt běžel jak má. Je takhle, že se víc šetří. To ani možná ne, ale víc si hlídáte ty svý peníze. Mm-hmm. A máte větší motivaci k tomu, aby to bylo dokončené včas a jak náleží, protože ještě by vás pronásledovala ta banka, kromě státu. Jasně. A může obec zkrachovat? Může. A taky se to stalo. Vzpomeňte si na ty nešťastné potoky, jak tam chtěli mít. Jak bych to řekla, stáčírnu minerálních vod a zadlužili se do nějakých neuvěřitelných čísel jako 100 milionů pro velmi malou obec, zkrachovali. Co to znamená? No například to, že nemáte kde úřadovat, protože obecní úřad je do exekuce. Ale lidi se nemusí vystěhovávat, ne? Lidi ne, to ne, to opravdu ne. A asi voda a elektřina taky teče dál. Lidem ano, protože lidi platí. Jasně, ale ne té správě, co se tam o to stará. No, že by zrovna u těch obcí, které byly takhle předlužené, a oni to nebyly jenom ty potoky, že by se odstřihli od vody a od elektřiny, to se myslím nestalo, ale že přišli o skoro... všechen obecní majetek, ne, ale o všechen obecní majetek a z toho většinou pidi rozpočtu, který mají, tak musí splácet a nemají na nic. Mm-hmm. Tak to ano. No a ona předpokládám, že obec má i v majetku třeba sem tam nějakou nemovitost, ne? Sem tam jako nějak, obecní úřad, ale jasně, ale myslím, že někde může být kostelík. Možná majitel obce a tak? Může a je to velmi různé. Hmm.
No dobře, takže dluhy, OK. A kdybyste neměli dluhy, tak co je nějaká věc, která by se vám jako hodila? No, oddychli bychom si z hlediska toho, jestli dostaneme nebo nedostaneme, ale tam vzhledem k tomu, že je to sdružení obcí, tak to bude snažší, doufejme, prostředky na ten přívaděč z té želivky. Mm-hmm. Ale ty studně jsou fajn, ne? To je jako... No, studně jsou fajn, až na to, že letos to není tak, jak to řekla, frekventovaná starost. Jasně. Ale na druhou stranu ty hladiny spodních vod prostě 10 let klesaly. Takže Bůh ví, jak to bude za dalších 10 let. Přesně tak. A my si připravujeme tu zálohu, ne že bychom chtěli ty studně říct, abyste dosloužili. No ale co kdyby nebylo? No a krom toho se vám tady taky projevuje, my nemáme po většinu roku zatím problém s tlakem vody ve vodovodním řadu, ale přijde specifické období na pouštění bazénů. A ač nabízíme, že vodu v cisterně dovezeme za rozumný poplatek, tak stejně si to ty lidi napouštějí pitnou vodou. Okay. A to se ale docela prodraží, ne? Takový bazén potom napustit. No, pořád ještě, když si necháte dovést tu cisternu, tak to vyjde mírně dráž. Což je teda taky zajímavý, že pitná voda se může používat a vyjde to ekonomicky na takovýhle věci. No jasně, tak to znamená, že je ta voda ještě vlastně docela levná, když jsme schopni napustit si bazén pitné vody. A myslím, že tohle to teda, až na, jestli na tohle naše povídání budou právě lidé koukat třeba za 50 let, tak si budou hodně ťukat na čelo. To je možný, ale to asi tak je vždycky, že si ty další generace ťukají na čelo a říkají si, no jak ty naše báby a dětkové to mohli dělat tak, jak to dělali. Já jsem koukal na Google Maps satelitní snímky a přišlo mi, že tu teda máte bazénů dost. No spoustu. Čím to je? Je to oficiálně, že jste jako město, to... které má hodně bazénů? Ne, já si myslím, že je to normální, jo. Že když se podíváte na jinou obec, tak jich tam bude na počet lidí nebo na počet nemovitostí řádově stejně. To máte. A vy máte doma taky předpokládám bazén s výřivkou, ne? No, to víte, že jo. Opravdu to jsou takové věci, které já nutně potřebuju. Já jsem, jako bazén je dobrý a třeba, kdybych bydlel třeba na Floridě, jo? Tak mi bazén přijde jako docela fajn věc, ale tady v tom našem podobném pásmu, tady těch tropických dnů je jako 20. Ale není on to trochu statusový znak? Soused to má, tak to tak nemůžu to nemít. Tak, kolik je hodin? Je 9. Jestli chceme pivo, tak já jsem si myslela, že půjdeme k Dobrotům, ale to si myslím, to je tam, jak jsme šli okolo? Ne, to je tady. Aha. Ale to si myslím, že v pondělí nemáme šanci v 9. No já potřebuju tady dvě věci udělat. No. Ta první věc, dámy a pánové, já vás budu motivovat a mám tady odznáček Standa Show. Vás budu motivovat, aby někdo z vás se přijel podívat do Pišel na návštěvu. My už tady nebudeme, ale vy se můžete přijít podívat. A teďka tady vidíte, je 9 hodin, takže v živém přenosu tady tenhle ten odznáček nenápadně schovám tady. Já ho ukradnu. Já vám dám, já mám ještě jeden. A hon začíná, takže můžete tak si pro něj dojet. A my asi půjdeme na jistotu do Sokolovny, tam nám snad ještě nalejou. Malýho kozla. Na zdraví. Sudeční Němci, uprchlíci, hrobce dětí a transgender. Kdyby byla možnost mít malý modulární reaktor v obci, byla by paní Drabová pro? Čím větší výkon, tak tím nižší investiční náklady na jednotku. Hodnější lokalitou pro takhle velké reaktor je Temelín. Slyšela paní Drabová o kauze na Slovensku s radioaktivní vodou na koupališti?
dozimetr a strčit si ho do kufru, do od auta a pojezdit si s ním. A v Hruškovice něco, co máte ráda, jo? Teda. No jo. Tak na zdraví. Na zdraví. Paní Drábová, byla jste jednou z tváří hnutí Mikuláše Mináře Lidé pro? Se obklopil lidmi, kteří k tomu nebyli. Ale víte, koho budete volit? No to je takový...